Ahoj přátelé, zdravím vás Regolo u dalšího pokračování ze hry Minecraft. No a dneska se podíváme na to, co jsem tady všechno zvládl, jaký mám progres a co budeme plánovat dál. V tuhle chvíličku teda se musím přiznat, že můj progres není až tak velký, jak bych si představoval za těch pár dní, co jsem netočil. Když jsem tu docela byl dost hodin, tak hlavně se to točilo tady kolem té stavby, na které teď stojím. Ještě nemám úplně všech těch pater, který jsme chtěli, nebo to, co jsem říkal, protože opravdu sehnat ten materiál, ty slepičky totiž snáší docela pomalu. A sehnat všechny ten materiál to trvalo, takže jsem si mezi tím musel vyrobit nějaký nástroj, který mi to ulehčí. A bylo to takový prostě nepříjemný. Vždycky chviličku trvá, než se to přepálí, než se jsou slepičky ten jíl, nebo se šlo natěžit tam dozadu. Pak jsem se vrátil, vypálil to všecko. Jo, a vidíte, že jsme docela hodně vysoko. Zrovna tady máme mrak, tak je to takhle škaredě vidět. Jo? No a pak jsem zjistil, že strašně moc času zaberou slepičky. Ale opravdu neskutečně času, protože musíte ty slepice křížit. Musíte vždycky hledat, který ještě nemáte. No a potom je sem nosit. A vynosit je tady do těch pater po jedné, to taky zabere dost času, jako nevěřil bych tomu, ale zabere. No, tak si řekneme, co tady máme nového. Tam jsme si vlastně ukazovali už minule, že tam mám tu kvartzku a už jsem těžil, mám to tam, já vám to ukážu za chvilku, jak jsem to tam zapojil. Chtěl jsem zvolit takový to složitější zapojení, ale nakonec jsem zvolil to nejjednodušší, protože to složitější nemám ještě olej. Několik mašin jsem potřeboval udělat, abych se dostal pokrokem trošku dál a pokaždý jsem zjistil, že mi nějaký materiál chybí, který ještě nemůžu vyrobit, takže vždycky jsem chtěl udělat mašinu a pak jsem zjistil, že tohle ještě nemám, protože to ještě nedokážu vyrobit, jo? Třeba ten olej. Takže jsem si zjišťoval, co musím na výrobu toho oleje a zjistil jsem, že tam potřebuji jeden materiál, který ještě nemám vyrobený. A takhle jsem šel dál, až jsem zjistil, že mi chybí nějaký materiál, který potřebuju na to, abych něco udělal a k tomu jsem potřeboval ty slepičky. Takže jsem zase začal křížit slepičky, abych je měl všechny, abych to nemusel někde hledat a podobně. No, tak jsem začal tvořit trošičku zase tady v domečku. V naší továrně, tak dole v podzemí jsem začal trošku dělat stěny a takovýhle věci, protože tam potřebuji natáhnout tekutiny, olej a potom i lávu a tak dále. Přemýšlel jsem, že to začnu pomalinku potom rozšiřovat, právě kvůli tomu, že to budu potřebovat, no ale o tom, až slezeme dolů, víc vidíte, že se tady moc nezměnilo. Tady mám ještě jednu takovouhle věc, to pak uvidíte, až se vyhneme dolů. Tak, jdeme dolů. Jenom ještě jsem chtěl ukázat jednu věc. Když tady máme ty slepičky, já jsem totiž minule počítal i tyhle slepičky. Takže to jsou vlastně 4 patra, který snad nebudu muset dělat, protože ono vlastně, tohle jsou vajíčka, z kterých potom snesete slepičku, která snáší tohle. Jo? Takže tady máme nějaký to kaktus, ale kaktus nevolíme. Jo, ale kaktus je někde tady. Jo, takže možná už těch pater mám dost, nebo mě chybí 1, 2. Tak snad už to bude dobrý. Materiál bych na to měl mít, s tím bych si starosti nedělal. Jo, vidíte, že tady mám ještě nedodělaný to patro, to poslední, takže mi tady chybí trošku skla a trošku těchto věcí. Nechal jsem to takhle zatím, uvidíme, kam se dostaneme s těma slepičkama. Jo, tady vidíte, ještě nemám vodu, ale už pomalu slyšíme, že nám to tady zurčí, nebo jak bych se to řekl, ta voda. A tady taky ještě nic nemáme, to už máme, jo, mám tady. Tady máme problémovou dvojici a to je to, že já jsem potřeboval vlastně spotřebu skřížit tyhle dvě. No akorát, že já jsem si přečetl Netherwart Chicken a pořád jsem měl tady tuhle.
Vůbec jsem si, já jsem prostě v nedr, tak jsem mu vzal, měl jsem tu s tou diamantovou a nakřížil jsem ji už asi 100krát a furt nic. Až jsem si potom přečetl na ní, na tom, že to má být netherboard. Takže jsem si musel vytvořit tuhle slepičku a teďka už konečně můžeme křížit tyhle dvě slepičky a dostaneme to kýžený vajíčko. No, tak teď ne. Tak teď ještě ne. Ale už brzo budeme mít další správný slepičky, který potřebujeme. Tady ten výlez, nevím, jestli ho tady nechám. Zatím mi to tady tak nějak vyhovuje, ale ještě fakt nevím. Možná tím právě potáhnu, že bych to zavřel a táhle tím tu trubku, nebo tady bych udělal schodiště, to nevím. To ještě musím vyzkoumat, ale zase na tom potom schodišti nevím, jestli budu běhat tak rychle, jako tady. Jo, tady mám kůže, tady máme na ink. Jo, žlutý. Jo, tady mám jednu zelenou, protože to ještě potřebuji křížit a ty křížím venku. Jo, a zatím teda to mám všechno takhle do tady těch beden. Vidíte, že se mi to plní krásně, jo. Takže mám skoro plný ty bedny, některé už budou úplně plný. No, já to pak hodím do těch větších, ale tady jsem to potřeboval nějakým způsobem takhle naladit. No. Je teď potřeba, aby byl den. Slezeme úplně dolů. Sakra, ještě ne. Já tady něco potřebuju. Ale nevím teďka, kde je mám. Tady jsou diamantový. Tohle jsou flintový. Tak tady už to bude v tomhle patře, myslím, někde. Železo a tady by mělo být zlato. Tak. Já potřebuju zlato, protože potřebuju ho na něco použít. Tak snad jsem ho vzal dost a myslím si, že všechno ostatní bychom měli mít, tak jdeme na to potřebu, protože jestli bude čas dneska, tak bychom to začali zapojovat vlastně do nějaké společné bedny, prvně ten spodek. Já jsem zkoumal, jak to funguje a zjistil jsem ty trubky, jak asi fungují, že budeme potřebovat nějaký, ono jich je, těch trubek je víc, když se podíváme, zkusíme, než bude ještě den si o tom popovídat. Tak, tady máme ten buildcraft a kde máme ty trubky, tady. Tak je hlavní je ta hnědá, ta dřevěná. Tu máte vlastně k tomu, že ji připojíte ke strojům, takže potom z těch strojů můžete čerpat pomocí vlastně motoru to, co je vlastně v těch strojích, bednách a tak dále. Pak máte cobblestoneovou. To je asi taková ta standardní, tu nejčastěji používaná. A tam je akorát pozor, že cobblestoneová a stoneová se nedají k sobě připojit. Ono jich je víc, já si to nepamatuju všechno z hlavy, co k sobě jde a co k sobě nejde. Ale tyhle dvě vím určitě, že nemůžou jít k sobě. Takže mezi nimi musí být nějaká, která je spojí. Většinou se používá potom třeba tady ta sandstoneová. Ano. Pak je tady kvarcová. Myslím si, že nemá žádný, navíc zase jenom spojuje prostě ostatní trubky, takže může být použitá. Ironová je dobrá v tom, že umí říct, kterým směrem má vlastně proudit. Jo? Já, když pak slezem dolů, tak tam jsem měl problém, že mě to vždycky šlo a když se mi spojil dohromady, tak mi to hodně se vracelo velký kus zpátky vlastně do jiné bedny. Než to dolezlo do bedny, tak to prošlo ten kus prostě toho itemu šel strašně dlouhou cestu, ale to vám ukážu. Pak je zlatá, ta zrychluje, jo, tady to vidíte, speed. Klejová, tam si myslím, tady je insertion, to možná by vybírala klejová. Tohle jsou standardní. Nevím, to pak můžeme vyzkoušet, jo. Tohle je pouze na spojování, teda ta sandstoneová, že spojuje ty ostatní k sobě, ty co nejdou. Jo, pak je tady void, když chcete nějaký item, třeba když budete mít tu, když budete mít tu query, tak budete chtít, aby všechen cobblestone, štěrk a podobně,
šel někam do háje, protože toho máte dost, tak si uděláte filtr, který by měli nastavit tady tou s diamantovou, ano. A ten filtr vám dá, že všechno, tady ty, co si vyměníte, půjde do té voidové. A do té voidové, jak do koše se to bude vyhazovat, jo. Takže to potom určitě, tady to nevím, co dělá přesně. A to už jsou potom další nějaký, který nevím, který jsem nezjišťoval, a pak jsou vlastně na kapaliny. Jo, takže to jsou ty hlavní, který, a my budeme používat asi železnou, cobblestone a zlatý. Jo, a kvůli tomu jsem si bral ty zlatý, sklo mám dost, už nemusím ani tavit sklo, protože mám tady slepičky, který snáší, tak by to neměl být problém. Máme den, tak můžeme se zajít podívat tady, jenom na slepičky, abyste viděli, jak to tady vypadá, že už tady opravdu moc slepiček není. Mám tady ty základní. A proto jsem si říkal, že bych pak udělal na vrchu jedno extra patro, pokud je to vinde. A protože by jich tam bylo jako hodně a já bych to tam přišel vždycky vymlátit. Tak, tady mám diamantovou, protože ji na něco potřebuju. Něco ještě potřebuju tady křížit. A to myslím, to nevím který. Tady z těchhle, tady mám grey. A když se podíváme na grey slepičku, tak, takže grey, počkej, jo, to je tadle, tak já z té grey můžeme udělat light grey, ale potřebuji zase k tomu bone. A tam se mi zatím ještě taky nepodřela, takže můžeme, šup. Ukáž. Pohni se. Jak než se pohne, tak ještě uděláme tuhle a tuhle. Jo, už máme, super. Takže teďka rozmnožíme tady ty mláďátka a budeme mít další barvu hotovou. No a tenhle zbytek ještě musím přebrat, takže mám tady zelenou, která se s něčím bude párovat. Jo, mám tady už jich tady mám hodně, takže jenom vždycky zjišťuju, jestli se dá ještě s něčím párat. Některý tady odsud budou už zabitý, protože nahoře jsou. Mám tady vždycky jenom jednu kvůli tomu páření. Tadle budova, ta bude vlastně na to, že semka tady někde asi jsem to vyměřil, že by to mělo být místo, kde bych chtěl mít potom vlastně ten chunk loader. Takže tady bude někdy chunk loader a ten nahoře bude vlastně, budou takový ty větráky. Jenom uvidím, jestli to bude stíhat, když tak by se tam muselo udělat něco jiného. Ale to uvidím, říkal jsem si, že by to měla být taková nějaká budova, která bude jednoduchá na stavbu. S tím, že když je tady budu mít jich potom víc třeba, tak abych věděl, že to jsou ty budovy. Jo? No, my než půjdeme na to potrubí dole, tak se půjdeme podívat ještě dál. Dneska to bude jenom kecací a ukazovací, to vypadá. Jo, tak já vám, když jsem tady nahoře, tak ještě ukážu jednu věc. A děkuji teda všem za ty rady, co dostávám, ať tady ve hře nebo v komentářích. Vyrobil jsem si vlastně nějaké věci navíc. A jedna z těch věcí, dobře, tak prvně ukážem tu jinou věc. A když tak si potom ji můžeme vyrobit, nebo aspoň si ukážeme, jak se vyrábí. Já si tady dám, teďka nevím, jestli je to box, nebo jak to je. Není to box. No, tak se podíváme, jak to je, pojď sem. Tady to asi neuvidím, ten název. No, nicméně mám baťušek na zádech. A oni tady někde jsou, ty baťušky, jo? Já tady nemůžu moc stát, protože mě občas potom vlítnou do zad. A já tak vždycky stojím, něco prohledávám a najednou slyším jenom ss. Ano, když mám puštěnou hudbu, tak to vlastně ani neslyším a jenom to prostě práskne do zad, takže pak tady mám díru a musím to opravovat. Tak, já najdu ty baťušky. Oni tady za chvilku někde budou, ale jich je hodně, tady to proběhneme. Tady baťušku je tam docela hodně. A můžete si udělat, nepřišel jsem na to, jestli každý ten baťušek má nějakou jinou funkcionalitu a myslím si, že to potom asi jenom vzhledově, možná něco málo, uvidíme, můžeme si to potom vyzkoušet, ukaž, to nebyla asi ona. Jo. Takže je to zajímavá věc, kterou tady můžete mít. A
Pojď sem. Já si nechci sundávat, protože by mě to vypadlo tady ty věci z toho. Ale když tak, když bude čas, tak si vyrobíme ještě jeden, protože potom v něm můžete vlastně, můžete jich mít víc u sebe. Jeden na zádech. A můžete v nich nosit ty věci vlastně, mít je tady pěkně naskládaný, takže když toho potřebujete fakt strašně moc toho materiálu nosit, tak je můžete takhle využít, no. Akorát, že já to nechci takhle používat, protože pak v tom nebudu mít přehled. Když tady mám všechno blízko, tak si to můžu krásně vždycky projít, přijít do bedny a vzít, co budu potřebovat. A stačí to vždycky pár, zase takový extra velký budovy zatím nestavím. I když kdo ví, až budeme stavět, jestli se k tomu dostaneme teda, tak to, co mám v plánu, tak uvidím, bude to možná zajímavý. Takže vidíte, že tady jsou nějaký, prostě zajímavý baťušky, prostě vypadají zajímavě. Některý mají napsaný navíc, něco navíc k sobě, takže možná mají nějakou jinou funkcionalitu, jo. Ale vyrábí se ten baťušek tady tímhle způsobem, že kůže, spacák a zlato. Jo, možná ho vyzkoušíme, protože když ho sundáme na zem, tak by měli rozdělat vlastně, že si někde vyspíte, že máte vlastně jako spacák, jo. To jsem ještě neskoušel, říkám, mám ho na sobě. Ale dobře, můžeme to udělat, aspoň si to vyzkouším. Vůbec nevím, jak to funguje. Jo? Tak, a vůbec nevím, jak ho položit. Jo, tak, tady vidíte, že mám tekutiny. No a teď by měli nějak rozdělat ten... A, spacák, dějte se, já se můžu vyspat. Hop, výborně. A teď já si jenom seberu. No a když ho mám tady u sebe, tak když na něho kliknu, tak vlastně můžu Bčkem, když ho mám v ruce, tak Bčkem se mi otevře ten inventář. Jo? Ale myslím, že já teď můžu tam dávat věci, ale asi je nemůžu používat. A teď mám ikonku, kde byla předtím ten spacák a tou si ho dám vlastně na záda. Tím mi nikde nezavazí a furt to tam mám na zádech. Jo? Takže když se podíváme, tak mám na zádech takovejhle, udělal jsem si redstoneovej. Ano, a mám ho takhle na zádech. No a teďka Bčkem si vlastně tady můžu dávat to, co tam potřebuji. Můžu dát kyblík. A když ho dám sem, tak takhle naplním si tu tekutinu. Jo? Když tu tekutinu tam dám, tak si ho tam zase naliju, takže můžu mít tu sebe tekutiny, když budu potřebovat si někde napít, nebo udělat si nekonečný zdroj vody. Když budu potřebovat někde lávu nebo jinou prostě tekutinu, tak můžu mít takhle u sebe, jo? Bez problémů, takže já si potom udělám další baťuže, kde budu mít třeba ještě olej nebo takhle. Já vždycky začnu natáčet a začne mě kručit v břiše. Tak, co dál říct? Jo, mám tady teda standardní nějaký pole, kam můžu ukládat materiál, jo? Ten normálně nosím v tom baťušku. Pak tady mám tady tu hnědou část. No to je crafting table, že jo. Takže já kdybych udělal takhle, tak můžu normálně craftit, jo. Je to normální crafting table, takže můžu ho používat na craftění. Pak tu mám tyhle dvě polička a tam já si můžu dát další nástroje. Takže když takhle potom běhám, tak mám tady ten nástroj třeba a když zmáčknu shift a kolečko myši, tak přepínám to, co mám vlastně v tom poli, jo. No a chtěl jsem to ukázat kvůli tomu, že tuhle znáte, že jo. Tady tohle znáte, to mám na kopání, a je to lopata a sekírka. Jenomže jsem potřeboval trošku zrychlit to kácení, hlavně tady těch velkých stromů, tak jsem si pořídil tuhle sekírku a jak jsem si ji pořídil, to vám hned ukážu, nebo co k tomu je potřeba. A ta už umí to, že kácí celý strom. No není to parádní. Takže se nám to ulehčí hodně práce. Takže máme baťužek, který nám ulehčí to, že nosíme věci a můžeme kraftit přímo u sebe, hlavně když jsme takhle vysoko. A potom máme vlastně tady tuhle sekírku. Takže jdeme juknout do domečku, co je tady novýho. A nebo než půjdeme do domku, tak ještě vlítneme, protože bude za chvilku tma. A v domečku jsme se vyspali, tak vlítneme tady na tu query se podívat. Jo, nepotřebuji nějak, aby fungovala moc rychle, aby toho šlo, protože ho nemám napojenou nikam jinam, než tady na obyčejnou bednu. Jo, vidíte, že něco málo potěžila, pár patera si už vytěžila dolů. Tady tohle napojení, to je to
To je to modernější, který vlastně, když napojíte, tak vám vydrží delší dobu fungovat. A je tam potřeba chlazení, který vlastně potom dává semka vodu, ale tady potřebujeme vlastně potom dát ten olej, aby to fungovalo. A já jsem teda nakonec vzal tady ten základní Stirling engine, kam dáte jenom prostě tady opla, uhlí a ono už to funguje. Stačí jeden, ono to jede pomalu, když tady dáte víc, tak to valí rychleji, ale když dáte jeden, valí to pomalu, máte tady bednu a valíte někam pryč, děláte, co potřebujete a po nějaké době se vrátíte a není to přeplněné, že by tady lítali vlastně itemy a vy byste hledali nebo museli rychle odnášet ty věci, co máte v té bedně, takže mě to v tuhle chvíličku stačí, když to funguje takhle pomalu. Pak si to udělám tak, že si dám tam ty filtry, to, co nechci a bude se mi těžit jenom to, co potřebuju, takže, ale teďka je to kvůli tomu, že potřebuju štěrk a cobblestone, tak aby mě to zebral z toho dna, co tam je vlastně, abych tam nemusel se potápět. Tak, tady jsem si udělal kovadlinku a když se pojďme podívat tady dolů, tak jsem to začal přepracovávat, takže teď to tady vypadá takhle, ale musím ještě nějak zadělat, ještě jsem nevymyslel, co s tím. A tady bude ještě jedna místnostka možná, ale nevím to 100%, to jsou dvě varianty, které budou a rozhoduju se o tom. Tady už mám připravený vlastně takhle sklo a semka potáhneme olej. V tuhle chvíličku jsem se rozhodl, že prvně olej, ne lávu. A takže tady budou ty tanky s olejem a potom nahoru potáhneme potrubí. A ten olej nahoře budeme zpracovávat, takže tady potom bude taková dílnička na olej. A ten se tady bude zpracovávat, bude to tady takhle předělaný vlastně k tomuhle účelu. Jo? Tady vidíte, že se to moc nezměnilo, ale chtěl jsem ukázat tu, jak jsem vlastně udělal tu sekirku, nebo jak se mi umožnilo udělat tu sekirku. Já jsem tady měl předtím ten dřevěný stolek, tady tenhle. Jo? Tady ten Toolforge jsem měl dřevěný a tady byly jenom ty základní nástroje nějaký. A když si uděláte tady ten lepší, ten kamenej už, nebo že tohle železný, tak v tu chvíličku se vám rozšíří ta nabídka, jo? Takže pak tady máte právě, já jsem si vyrobil, zkoušel totiž tuhle sekírku, někdy ji mám schovanou, ale ta nefunguje na to celý kácení celých stromů. Musí to být tady tadle. Takže ta z toho rozšířeného stolu, ano. No, pak si tady budu dělat nějaký zbraně ještě a takovéhle věci. Co bych chtěl ještě říct, jednu věc. Tak tady vlastně, když já teďka bych tady dal, jo, tady přímo do tohohle stolu, tu sekirku a chtěl bych do ní něco dát. Já teď nemám asi nic u sebe. Čekaj, tady mám buď nějaký diamant, nebo tady tohle. Tohle je vlastně ta věc, která nám umožňuje, aby se to samo opravovalo. Tak já nemůžu. Tady mám vlastně modifikaci pouze zrychlení pomocí redstoneu, ale nemůžu tady přidat další. A zjistil jsem, že totiž dřív to fungovalo tak, ještě tohle si vezmu sakryš, dřív to fungovalo tak, že ve starých verzích, že jste si vlastně vzali blok zlata a diamant a to se tam vložili a tím jste si tam udělali nový slot, jo, kam jste mohli vkládat. A teď to tak nefunguje. Tady to funguje teďka přes takový, já nevím, jak oni se jmenujou. Tak přes tady tyhle, musíte mít vlastně tady ty krystaly. A přes ty krystaly, když je potom máte a vložíte tam, tak byste měli vložit další slot. Ještě funguje nebo existuje nějaké rozšíření pro Tinkers? A to je, že když něco děláte s tím nástrojem, tak se vám expí. Takže část vlastně expůjde i do těch nástrojů. A tím expením vlastně se vám otvírají potom další sloty, kterých je vlastně nějakých, já nevím, myslím, že tam je, že to není nějak omezený, ale ono jich je prostě dost na to, abyste použili to, jak to potřebujete. To je jenom tak zběžně, co jsem kolem toho četl, tak
jsem si říkal, že to asi moc nebudu zatím řešit, protože tohle nevyrobím teďka. A že si udělám těch nástrojů případně víc a jeden bude mít prostě tuhle funkci, druhý tuhle funkci a tak dále, jak bude potřeba. No. Tak, to máme tu pec, co jsem chtěl říct. A já tady furt tu sebe nosím a nosím tohle. A já bych ho tady mohl nechat, že jo. Výborně. Ještě se juknu, mám tady u sebe tady ten klíč. Já nevím totiž, jestli ty vrenče fungují mezi těma modama. Neskoušel jsem to, ale možná fungovat budou. Tak se na to pak podíváme. Dole jsme byli, takže nám zbývá... Tyjo, nám zbývá málo času. Tak se jdem mrknout na to potrubí. Já ho tam mám částečně napojený, tak si to jenom ukážem a já potom bych to začal napojovat a vymýšlet vlastně kolem toho, protože kolem těch slepic zase tady budu blbnout. Jo, potřebuju sklo, ale mám to uslepit, všechno tam máme, takže by neměl být problém. Hop. Naběhneme sem. A jo, nemám vlastně ty... A teď to mám, myslím, skleněno, mám, myslím, ve třetím patře až. Takže možná tady by někde měla být. Železo, zlato, redstone, dřevo, to už je plná bedna. Tak potom musí být tady. Ano, vezmeme si stáček. Slezeme dolů. Tak, dáme B. Tady si provedeme nějakou výrobu. Dáme dohromady ty. Tak, ještě si uděláme... Já nevím, kolik tam patřilo. Teďka nevím, jestli je to takhle. Ne. Takhle by to mělo být, jo. Pále si jich vyrobíme. Takže máme zlatý, cobblestoneový a iron. No, mám jich tady 11, to teďka bude stačit. Pardon. A dřevěnou nemám u sebe. Dobře, tak... Teď nevím, jak to tam, jak tam je ta dřevěná, jo, takže jsou tady tyhle, dobře. Tak tohle nebudeme potřebovat. Tak já to zase musím vyrábět tady u sebe, takhle. Jo, takhle to bude stačit, pár dřevěných máme, tak výborně. No a jdeme dolů. Jdeme se podívat dolů na to, jak vlastně nám bude fungovat to podrobí. Jak vidíte, tak tady se mě už plní tyhle dvě. A já nevím, jestli tady zrovna nějaká jede. Ale můžeme tady něco poslat, jo. Kaš, vezmeme tady nějaký ten glowstone. A trošku tam vložíme. Jo, teď vidíte, jak valí. Hnedka se zapne motor, který vlastně jak stojí, jo. Takže teď nám to valí tady, krásně. A ono to valilo tímhle způsobem, že to šlo sem a pak semka. Nahoru a pak zase sem. A někdy se to zatočilo zase dolů a šlo to zpátky. No a tady, když máte tu železnou, tak vy vlastně pomocí toho klíče, pomocí tady tohohle klíče, vy můžete udělat směr, kam to bude putovat. Jo? Teď jsme viděli, že tam proběhl nějaký. Jo, a krásně to projede. A i když třeba zatočí sem teďka,
Ne, teďka zatočil krásně, tady jsem, výborně. No ale ukážem si to tady. Já když ho tady otočím, jo, tím klíčem, a přidám si teďka semka, tak on mě bude se vracet, jo. Hop. Ale když ho otočím, tak už teďka vyšel dolů, viděli jste, že tam spadl a šup, valil by tady semka. Ale on si takhle udělá, hop, jenom takovou smyčku a valí sem. No, takže tímhle způsobem já to vlastně celý musím teďka napojit, jo? No, tak krásně teďka nám tam zatočí správně a jde. Jo, tak tady se chviličku bude motat možná, ale spadne zpátky, už neprojíždí celou tu trasu zbytečně dlouhou, kterou bude. Jo, a my tady, aby jsme to zrychlili, tak vlastně tady někde budeme dávat i zlatý. Já myslím, že to je nějak po 8 kouskách, ta zlatá, že tam je potřeba. Ukáž. Zkusíme udat semka. Jo, a tady ještě 1, 2, 3. Já jich jako mám hodně, takže můžu tam plácat prostě po kousku. Jo, tady si vezmeme tu koblou. No, vem jo. Dobře, tak nic. A viděli jsme, jak to valilo pomalu. A my když tam dáme teďka ten glowstone, a na začátku se to zrychlí a pak se to zpomalilo. A teď vidíte, jak to, jo, jak se tady už se to zpomalí. A teď zase, jo. Jo, vidíte, jak to nastartovalo tu rychlost. No a když vlastně byste používali ty z toho hladkého kamene, ty trubky, tak ty delší dobu udržují rychlost, vlastně kterou to zrychlí ta zlatá, jo. No a to je všechno, co jsem vám chtěl dneska ukázat. Já teďka dodělám ty slepičky pomalu a začnu to spojovat a vymýšlet, jak to povedu dolů. A jak jsem říkal, buď to udělám tady vzadu, teď takový přístavek, kde pojedou ty trubky dolů, všechny, že tam bude hlavní trubka, do té se všechno bude napojovat, nebo a kolem toho bude schodiště. Možná to tak udělám a tady tohle tady nechám. No to nevypadá moc efektně, ale zase tu můžu krásně nosit slepičky a mám to sem rychle nahoře než běhání po schodech. Možná to fakt tady nechám a tady to udělám jenom takovou místnostku, kde budou fakt ty trubky. Uvidíme, uvidíme, vymyslíme to, jak to bude. Myslím, že to bude takhle zajímavý. Dobře přátelé, já si myslím, že v tuhle chviličku asi je to vše, co jsem vám chtěl ukázat. Moc jsme toho dneska tady spolu neudělali, akorát jsem to proběhl, protože, jak říkám, dost věcí jsem tady se snažil jako budovat, bojovat s tím, ale všechno mám tak nějak rozdělaný a ke všemu se ještě dostaneme. Ono to sežere strašně moc času, jak to znáte. A já zase, ať tady trávím docela dost času, tak většinou to mám třeba jenom puštěný a po nějaké chvilce nahážu to těm slepičkám a snažím se je křížit nebo udělám skrytím dřevo nebo něco takovéhle, doplním prostě uhlí do query, jak vidíte, jak funguje krásně, pomalej, ale funguje. A všechno tohle je o tom, že dělám něco na druhý monitoru, tak nebo se dívám na stream prostě na Janzu, tak asi takhle, no. A půjde to pomalu, půjde, pomalinku to půjde. Dobře přátelé, mějte se moc hezky a poslední věc, kterou bych chtěl říct, nezapomeňte se přijít podívat v 9 hodin skoro každý den u Janzy na streamu na krmení netvora. Doufám, že se nebude zlobit, že jsem řekl netvora, ale snad vás to naláká, aspoň ty, co tam ještě nebyli a neví, o co jde. Je to velká zábava. Tak se mějte moc hezky a uvidíme se u dalšího dílu nebo případně na streamu. Tak zatím. Ahoj.